Těch strašných dluhů, co jsi dostal místo slíbených snů, ty státní kasa nesplatí do konce tvých dnů. A předražený zakázky ti v noci nedají spát, tvý daně mizej v tunelech a tunely mají hlad. Už tolikrát ses neúspěšně zkusil na to ptát, kdo nechal firmy nejlepší vytunelovat. Privatizaci nesfušoval nějaký Mickey Mouse, byl to náš vševěd účetní, tunel Dirk Klaus. Co se to tyčí nad městem, to není mešita, to nad námi tak vyčnívá náš vrchní ješita. Pod jeho přísným dohledem trh dává všemu řád, i planeta se umouří a přestane se hřát. Když v Austrálii detektorem kovu projít měl, on urazil se a hned zpátky do hotelu jel. Pak čertil se, že prej se k němu úcta nechová, asi se bál, že zapíská mu huba plechová. Pak na návštěvu státní zavítal až do Chile a při tiskovce byly jeho ručičky čile. Protokolární pero si nenápadně ulil a po úspěšné loupeži šťastně se culil. Když most krastavě otvíral, měl z tváři dulíčky, ten úsměv tváře smazali mu z plastu kuličky. On z airsoftové pistolky byl trefen 7x, no jaký je to prezident, takovej atentát. Než poslední daň odvedeš, a to už bude zlý, snad nějaký polda švýcarskej tunely odhalí a ze zahraničních kontrachy zpátky převede a do vězení příslušné hlavou neodvede. Dny poslednímu zbývají, než funkci opustí, tak další knihu napíše a tresty odpustí. On amnestii zastaví vyšetřování kauz a kamarády zachrání tunel Dědek Klaus. Tunel Dědek Klaus.